Benzman, Benzá Míčová, Calvaro Star, potom mají přece Toulon s Maximum Calvaro. Oli budu zdivalá. Velký oblouky, jo? Ne, velký Příčku třetí obsadili Calvaro Star a Dagmar Becáničová. Podíváme se i na druhé místo a tentokrát z jezdeckého klubu Plzeň to jsou Genny a Anna Rýparová. Dnešní dvouhvězdové S ovládli Horčina a Jana Kohoutová. Udává se také Anna Rýparová, druhé příčky, dále Dagmar Becánišová, Jiří Luža a pátý nejlepší Jan Štětina a Fantastikos. Fuj. Drží. Čtvrté místo taktéž Dagmar Becáničová a Oboraz Ellison. Takže ještě i čtvrtá příčka otevřené soutěži. Poté místo třetí obsadila dvojice z jezdecké stáje Schneider Chapelodona PS a Jan Štětina. Místo druhé patří reprezentantům sportovní stáje Koně Pernare.